Tak můžeme? Tak, takže zvedneme pánev. Nejdřív, než zvedneme pánev, tak zase spevníme břicho, žebra stáhneme dolů, vidíme, jak jsme krásně v ose. Takže břicho spevněný, žebra stažený, je to cvik na zadní stehna, zadek, nohy máme na balonu, mírně od sebe. Tak a teďka s výdechem přitáhneme balon pod sebe, neustále držíme spevněný břicho a zpátky. Kolena z lehoulinka od sebe nepatrně a opět s výdechem přitáhneme břicho spevněný, pánev z lehounka podsazená mírně, výborně a zpátky. Takže cvik nejen pro ženy, slečny, ale i pro chlapy. Tak, takže zadní stehna, zadek, jo? Ještě jednou a s výdechem pod sebe. A pořád držet to zpevněný břicho, nepovolit. A poslední úplně, finish. Pojď. Tak, stačí. Tak a budeme pokračovat, vrať se do té pozice, drž břicho. Tak a teďka pomalinku zvedni jednu nohu. Drž břicho. Výborně a zpátky. Tak a druhou a pánev se nám nesmí naklopit. Do strany, výborně. Tak, poslední levá, pravá, takový krásný přídavek. A druhá. Břicho držíme, pořád držíme břicho. Výborně. A položíme.